Ahoj přátelé, tady je Albi a díky, že jste se mnou. Vítám vás u další hry, na kterou se podíváme prvním pohledem na mém kanále a tou hrou je Airport Renovator. Vemte věci do vlastních rukou a obnovte zchátralé letiště. Na práci máte správné nástroje, tak vyčistěte a obnovte toto místo. Otevřete loot krabice a sbírejte různé nářadí, které můžete použít podle vlastní potřeby. Udělejte z tohoto letiště mezinárodního obra. Tak je to další z tady her renovátora čehokoliv, že jo, od vozidel, letadel, motorek, všeho možného, přes nějaký budovy, že jo, nevíte, zrovna hotel, renovátor, no tak jsem si říkal, proč se vyzkoušet zrovna renovaci letiště. Hra momentálně ještě teda nemá nějaké datum vydání pevné, nicméně momentálně si na Steamu můžete stáhnout demo, jak vyzkoušení, což je tady ta verze. Takže si zkoušíme, co taková údržba letiště obnáší a udělat z toho nějaké pořádné letiště, měl by tady být samozřejmě nějaký projevy počasí, den, noc a tak dále, takže se na to mrknout, dáme novou hru. Jo, tady asi máme 50 tisíc, můžeme investovat a evidentně všechno tam činí ostatní, dobře, jdeme do Jižní Ameriky. Aha, tak zajímavý způsob dopravy na toto letiště, aha, tak tohle asi budu muset nějak zrenovovat. No, zajímavý místečko na přistávání, tady bych nechtěl přistávat asi s letadlem, i kdybych to uměl. Super, tak tam někdo letí, někdo nás tady vysadil. Jsme tady, jo, teda. Super, nádhera. A já myslím, že by se tady dosednout dalo, ne, i tak, tak super. Levo v hlavoře vidím nějaký prašulé hodnotu letiště, zatím nula evidentně, moment, já už vidím nějaký bezpečný přístav, dobře, najdi dveře do hangáru, použij se keru k otevření zámku, OK, a myslím, že pohodička, wow, tak, tam tady dole bliká select ax, jasně, destroy padlock, jasně, no je tady trošku bordelu to jo, ale tak ty jo, to odveze ten kontejner, ne, je, tady budu asi být nějaký své zázemíčko, nějaký kanclíček. Když teď bude lítat davy turistů, tak moment, tak tady jsou nějaký dveře. Jo, tady máme změnit zámek. Aha, nějaká sekira. Počkej, asi mám u sebe, počkej. Jo, aha, v inventáři mám sekiru, jasný, dobře. Brink, a jsme vnitř. Fkem otevřeme, dobrá. Nic nevidím. Máme zapnout elektriku, jo, tady nějaký pojistky asi vyhozený, ukáž, čím to mám spravit, tou sekirou, ne, dobře, jenom nahodit, OK, cinka, svítíme, krása, nějaká vrtule zbytečná, a rádio, a sakra, zavoláme Amélie, z Montmartru, čekaj, nějaký rádio, nějaký jasně hangár, skládeček, a tady vidím nějaký rádio, asi teda zapnout, jasný, cink. Použít asi vysílačku, tak zvoláme Amélie. Jak se jmenovala Eichhartová? Konečně, už jsem se o tobě někde uslyším, jaké bylo přistání. Doufám, že je jako naposledy. Dobře, co mám tady dělat teď? Jo, mám pokácet stromy, aha, aby mohla přistát holčina. Jo, tak to seš ta pilotka, aha, dobře. OK, jdeme pokácet. Je to opravdu koza na té střeše. Zda rolka. Jsi jako můj maskot tady, bo. Koukáš na mě, jako ještě zdáš, člověče. OK, čekaj, jdeme pokácet nějaký stromečky. Jo, se jde přímo vysvícený. OK, sem by se vešlo letadlo Boeing, ty z fleku. Klik pro lehký a pro těžký, jo. Aha. Ups, ja, jak je ten rozdíl, ty, jo, mám pomoct koze dolů ze střechy, a sakra, aha, ještě teď to můžu zlikvidovat, doufám, že jo, ten pařez nevzhlednej, už je pryč, dobře, no moment, tak, jak mám pomoct takový koze ze střechy, pro boha, to je jaký žebřík, káž, to je za úkol, pro bůh, holka, no nevím, jak s tebou dolů. Je tady nějaká ta puška, že bych chtěl se střelit dolů. A nevím, jestli myslí zrovna takhle, hledím nějaký schody. Může vzít. Můžu si nějak udělat
Ne. Jo, uklidil jsem jí. Jo, dobře. Put down. Hej, musí. Jo, hej, musí. Tak pojď, holka, no, neboj, podívej se, máš schody. Rotate. To si děláte se nemnou opravdu. Mám takhle sundat kozu. To nerotuje, jo, už. Já nevím, jak jsem daleko. Jo, asi na to mám dobře, akorát tak. Tak pojď, holka. Think. No, ne. No tak, proč se dělají ty schody, ty Antare? OK. OK, zajímavý, dobře, dobrý úkol. Tak co, pohoda? Ještě jít se mnou, budeš mi dát mlíčko, za to jsem zachránil. Se, mě zajímá, jak se tam dostala teda holka. Takže mám sekeru teda. Já mám nevíc, počkej, a co je teda ten těžký úder? Nic, počkej, já to musím držet, asi počkej, co tam píšou. Hold, jo jasně, hold, jo levej, ne pravý, jasný. Teď to držím, jo, teď to pustím, aha. Ting, jo. Ten to sejme na jednu ránu, aha. Čím víc to držím, jasný, chápu už. Tohle chci pryč, to mi vůbec nelíbí. Je, hele, tam přibývá nějaký prach. No tak to si já dostanu do země. Dobrý, tak tady dokácí zase nějaký chvíle. Počkej, ne, zase obrát. Ne, nemačkej to pravý, Alby. Já, sakra. Podrž tak a teď bombu. Prásk. Dobrý, já se naučím. No jo, dostávám prachy z toho, jak to kácím. Opravdu jo. Ty, on nějak mu staminu, hlad, něco takovýho. Design, nevidím. B, dobrý, tak to mizí ještě dva. Jo, nazdar, mě tady hlídáš, jo. Bacha, chvilku bude přistát Amelia, tě tady nesejme. Ty, ne, zas to prč, to je neuvěřitelný, nemačkej dopravy vůbec. Tak, dobrý. Tak, ještě, a jen paře, pryč. Pryč. A pryč, no dobrý, snad zmizí. Ještě stromek a nějaký úkol další, díky. Už ty letiště za 10 000 už máme, jo, to je hodnotu. Vlád jsem to, no, jasně, jestli mají blbec, ne, ty hoda. Supply drop, ajaj, mám se někam schovat, mi to nepřistane na hlavě. Ne, boj, holka, uhnu. Se kterou se na ní máme probít, jo, a kde? Jo, počkej, mám letí nějaký letadlo. Což ty? Amelie. Vidím, airdrop, incoming, no jo, nějakou tečku vidím. Macha. Ach, ať mě spadá nějaká krabice na hlavu. Jo, něco letí opravdu, ty jo, ale to nějaký moc, jo, dobrý, padáček, dobrý. Akorát díky, tak co to máme? Ups. Jú, ty jo, co to je? Ten fukar na listí, ne, nebo něco takovýho. Teď já i listí nevidím teda zrovna. Čekej, to musím celý rozbíjet, jak to mám vzít. Jak to mám vzít? Nemůžu to vzít. Fko, nic, čekej, tak víc, jo, ještě rozbít. Asi jo. Jo, už nezala. Dobrý, Interact F, OK. No krása. Fukár, no jasně. Písek, ale teď žádný není. Odfoukat, počkej, takže... Podržím, ne. Jo, tady podržím pravý, vyberu fukár a... levým fukarujem. No jo, opravdu, ukáž, tak jedem. Čekej, kolik? Ježiš, to je pro 7%, no to si děláte srandu. Dá, 10. No tak to bude chvíli asi, ukáž, celý, jo, jako to je tak to je dlouhý, no tak vydržte. 98, 99, 100%, paráda, máme splní, no podívejte se ty prachy, jak naskakujou, úplně super. A zase nějaké drobné páčka, tady očistím jenom tak, krása, no holka se jí tam furt pobíhá, ty asi to fakt nějaká ochočá moje domácí. Ok, tak scháváme ten, uvidíme, co nám spadne teď, vytáhneme sekeru rovnou. Co dál budeme dělat, ty. Takže to je, co se stane, že spadne na hlavu, no bacha, uhni, ty asi tě jsem musel pojmenovat teda asi, jak se už jmenovat. Rosa, no tady to ne, tady každá koza se jmenuje Rosa, bacha, přímo tebe. Dobrý, pohoda. Novou hračku nám to skrývá, dobře. Ježíš, strudovka, opravdu. Já se omlouvám, jsem chytnul nějakou rýmu, doufám, to je teda rýma, že to není, že už se neměním věštěna po očkování, nebo tak. Takže občas, ten můj hlas nebude jako jaký by měl být. Tak, kukaš, vezmem do ručky a jedem, asi mám seka trávu, ne? No, to nemám. Už. Ještě, že nepotřebuji ani palivo asi, já nevím. Fukar fungoval furt, čekej, co mám posekat. Trávu před terminálem. A okolo letiště, jako tohle všechno, co svítí. No jo, ježiš, no tady bude týden. Da, opravdu jo, kaž. Jako tohle všechno, co je bliká. Tady tu všechno plochu, ježiš, jo, tady to je terminál, jako jo, to.
nalevo tady ten, tady ta bouda. A tady to všechno mám posekat. Ať je to tady krásný, jo. 12%. No dobře, no tak zase. Já jdu makat, vydržte. Tak, ještě tady ty spáry a je to tady nádherný na přistání, ne? Co říkáte? No, místečka. No a tady fakt, ty, já nevím, tak jim říkat Klotilda, teda když ne Matilda. Tak furt pobíhá, ty, no. Až ty trávy tady, ale wow, tak co nám přišlo teď? Airdrop, a tady jich ještě krošmedlám, tak. Loot crate, jasný, bude. Tady trošku ještě. Wow, jo, těsně vedle. Je zase těch peněz, co jsme získali, ty vado, to je úplně vata. Zarovací už máme 87 tisíc hodnotu našeho letiště, ty jo, pak to prodám nějaký společnosti. Tak já to chci být všude krásný, no, tak aspoň tak, dobře. Tak, co tady máme teď? S Kirku a jdeme na to. Co to dělá teď? Vysavač. Ne, to bude určitě nějaký vysokotlaký čistič, nebo tak něco. Cákat na náš domeček. Ty vado. Ne. Tak, ukaž. Direct. Šup. No krása, tak co, máme mít domeček, ne? Jasně. OK, no jo, opravdu. Tak, ukaž. Tak, kde to je? Tohle ne. Tady pressure washer, jasně. Tak jedem a cákáme, jo, prostě. Kaš, já to něco. A jo, vypadá to trošku jaký světlejší, no opravdu, jde umýt i ty trámy tady třeba. Kaš, no dobře, tak já to asi opucu, pak vám ukážu vaši parádní hajdičku. Tak, verandičku, umejeme. Čau, kotenko, tady chceš poškádli trošku, tady máš trošku, tak máme ještě rozbít sekerou tady ten bordel. Tak jdeme na to asi takhle. Jo, asi jo, tak dostává nějaký prachy, dobře. Sprce, jo, to tady není, jo, takhle. To pěkně mizí, dobře. Jsem ani nebyl hodně, že podívat ještě co. Jo, spatří pod jedno, židličku, tak. Kaž, jak to vypadá okolo, mám umyt to teda. Jo, jo, nádhera. Tohle, taky jo, dobře. Počkej, já ten se nepočítá, aha, to je nějaký jiný bordel. Jo, tohle nemůžu. Aha, tak ještě nějaký hodně asi bude. Uhni. Open door. No jo, tady to vypadá. Ježišmarja, ukáž televize nějaká. Palety, to vůbec nechci, nějaký starý židle, tak. Starý automat, tady taky dostane sekerou. Tady toho je. Člověk, než tady uklidí, ještě to musím odnášet do nějakého kontejneru. Je, co tady levituje? Interact. F. Aha, mám nějaký semínko, jo, můžu zasadit někde květinku, dobře, prima. Tak, tady se prodávají letenky, občerstvení, bar, kaš. A jo. A jaký uklidíme, tak, nějakou kartoteku, starý věšák, šup. Co je, jo, žárovka, zářivka, tak. Jo, 100% už mám uklizí, a co mi ještě chybí, umejt. Jo, jsem ještě asi měl po nějaký bordel tam, tak jsem tam mohl umejt starý hodiny. A ah, bude to chtít vymalovat, mě to umejt i tady, mě zajímalo, ukáž, počkej. Weedwacker, plants, jo, rostlina. Počkej, já jsem tohle se chtěl. Ukáž, jo, dá se to tady umejt, hele, graffiti, no dobrý, ale tak teď máme ještě domejt tady to. To je holka. Tady ještě bordel. A to splní, no, tak co, přijde mi nějaký další bodík, teda bodík. Věcíčka, no, opět holka na přistání už. Tíkej, poslední krabici, jo, zničí, dobře, tady to tam nemůžu asi, dobře, kaž. Nemáme krabici, čekej, co s tou kytkou? Čekej, rychle někam zatě... Block the pyre, dobře, grás. Jo, tráva, aha, to můžu jako trávu někde, aha. Dobře, taká tady je tady pěkný, tak. Jo, ještě víc, jo, aha, kolik jich mám? Tam potom mě stojí nějaký prachy, buy item, jo, to kupu, aha. Vidím, ale můžu prostě sázet trávu takhle. Aha, chápu, dobře, tak to utratíme. Tak, dobře, dobrý, začalo se. Každá má krabici, co nám přišlo do kutě světlo, nebo nějakou baterku. Ty bo, tady je to má, ale rychle. Kaž, ježiš, nějaká velká krabice. Je, nějaký dáreček, jo. A skáče, jo, ty, vado, kaž, co tam bude. To má nějaký živý zvíře, ne? Du.
Ty jo, co to je? Tink, kaš, interact. Lampy, jak já jsem dostal? Place, jo, aha, tady ty lampy. Aby něco viděla chudá, když přistává, jasně, dobře. Kaš, mám nějaký lampy, mám tady. Je, a můžu vybírat barvičky, jo, kaš, punch color. Ale jaký se používá, nějakou, ty je hodně vidět, takhle ta modrá třeba. Já jsem to plácám, jo, cash select item, jo, tink. No moment, tam akorát tady pocítí, týho, to co tady nabíhám týden, no tak moment, já to tady roznosím. Tak, můžeš, Amelie, wow! Nějaký be... Aha, asi pan elektrika zrovna, pech. Yeah, já vyřešit výpadek elektřiny, jo, to si dáte, jo, kontrol, aha, já mám baterku, mám dobrý, super. To se stalo, pojistím si jedný, rychle honem, než chudá golka na boura. Zapnout. Zink, aha, to se běží, asi, blesk. Jo, teď mám nějaký volitelný úkoly. Zbývající trávu, z bordel, uklidit, prostě doklidit tady bordel. Různě roztá procent a pak se ozvat Amelie a finish hry, jo, aha, tak... To bude asi všechno pravděpodobně, tak já nevím, jestli mám nějak rozsekat. Tady třeba se valí nějaký bordel, Lukáš. Budu to rozbít. Můžu, dobře. Ta kozenka tady bude furt pobíhat. No tak já myslím, že už takhle jste si udělali ze hry obrázek, zhruba jak to je fungovat. Tady ještě bordel, kouka můžu rozbít. Travičku můžu sázet, jak jste viděli tady. Pravděpodobně i jiné rostliny, jak jsem tady viděl na obrázkách různých. Různý truhlíky samozřejmě a tak vyhešťovat to tady. A nicméně já jdu asi teda zavolat Amelie, podíváme se, jak přistane tady na mém krásně zrenovaném letišti. Je to bylo tamhle. Měl by tam někdo uklidit Hergot. Zaprem rádio. I know that everyone needs some privacy from time to time, but I must admit I was a bit worried. Jo, dobře, tak pojď na přistání. Dobrá práce, já vím, holka. Tě ještě uklidím trošku. Tak, teď se tady vejdeš. Jo, to je nějaký progres. Aha, to je progres, jaký jsme udělali. A chci jít takové na přistání, Amelie. Progres sekání trávy. Jasně, chápu, nějaký zhodnocení, závěrečný, závěrečná řeč. Tak. Kovač, no ten byl nejvíc jasný, no krásně nám to svítí. Kaj si představit, tady s tou uděláme parádní mezinárodní letiště. Na úbočí Ant. Tak co Amelie, už jsi na přistání? Asi jo. Sekací proces, i tady nebyly žádný stromy jiný, už to jsou mimo. Machrý na kozenku, ať tam jde sejme. Wow, hodnota letiště, 134 tisíc dolarů, wow. Vím se, dobré, nemusíte mi tleskat všichni. Servu Samely, jak se ti líbí, no ten bordel, ten ještě doklidíme spolu, přece jdeme udělat všechno sám, že jo. Něco čeká i na tebe, jaká dřina, holka. OK, dámrž. Můžeme hrát dál, když tak nějaký otazník do hlavního menu. Tak já doufám, že se vám video líbilo a hra, pokud ano, dejte like, okomentujte, můžete si samozřejmě hru dát do wishlistu, vyzkoušet si samozřejmě demo, stáhnout, otestovat si sami hru. A myslím, že funguje tak, jak by se hodně dalo čekat, prostě upravujete letiště, malujete, čistíte, že jo, a všechno možný, jak se v těchto hrách dělá. Já vám opravdu moc dík za sledování, pokud neodebíráte, tak začněte, ať nepřijete o spoustu dalších prvních pohledů, popřípadě nějakých sérií zavedených. A já se budu těšit teda u dalšího videa, mějte se fajn, zdraví vás Albi, ahoj.